Ja! Ale my jsme do toho! A ještě! Gol! A dopředu! Rychle, dopředu! Jo, pěkný Honzo! Hezký! Ne, nemáš, tam byli jenom rukavice. Tak ty se pojďme na tu hlavu. Jak? Tě poukne nebo co? Nevadí, Matěj, pojď vás tu zpátky. Dobře, Štěpí, to je ono. Nevadí, nevadí, paní Honzi, jeď, Honza, jeď, nedrž hlasovku. Hej! Honzi, nebudeme diskutovat rozhodčí. A to je tady. Honzi, to tam našli. Ale ne. A to! A hrá v kus. A musíme ještě hrát do toho balónu. Jura je tam. Je hodně. Zkušeně. Ron? Ty jo. Ježiši, ještě. Čepenicu. Aj, moc. Dáme gol. Dobře, do nás. No, konečně! Výborně! Dobrý je to, kluč! Běž do něho! Rozko, zabuj tam! Zaspek, stýlí! No, to je ono. A ne? No, výborně. Ježíš Maria Dané. No, Mati, nabí. Výborně, kluč. To vytláč. To vystoupí, to ne. Honzo, kam mě běžíš?